Takže nazdar, já vás zdravím a vítám vás u úplně nové série. Tentokrát to bude úplně první díl něčeho, co jste u mě určitě ještě neviděli. Dostal jsem na tuhletu sérii doporučení od Martina, který řekl, že to je docela fajn, že bych to mohl zkusit. Já jsem o téhletý sérii samozřejmě nějak věděl, ale moc jsem to nepokládal za důležitý, že bych to třeba mohl točit i já, ale pak jsem si řekl, projel jsem si pár videí, které se mi moc líbily a řekl jsem si, že bych i já mohl sám zkusit tuhletu sérii natočit, takže vítejte u prvního dílu Vlogmas a já doufám, že si to spolu užijeme, tu sérii. Další taková věc na Vánocích je mít nebo pořídit si adventní kalendář. Já jsem si pořídil ten Angry Birds. Moje máma teda, když jsme přišli do obchodu, tak se mě zeptala, jestli fakt myslím vážně, že chci adventní kalendář ještě ve 20 letech. Já jsem řekl, že prostě adventní kalendář chci, protože to je ta největší sranda na Vánocích, když ráno můžete si zpříjemnit den tím, že se otevřete jedno z těch čísel a dáte si po ráno prostě čokoládu. Jo, ok, je to takový dětinský, ale prostě jsem to chtěl. Takže já tady vyžeru ty dvě čokolády, co mi tady chybí. Jelikož já včera byl prvního, dneska je druhýho a já jsem si zapomněl včera otevřít jedničku, jak můžete vidět. Takže mám dneska bonus navíc. A pak se vrhneme ještě na nějaký další věci. Tak, já jsem si udělal ranní čaj, jelikož jsem nějaký docela nachcípaný a mám tam teda med v tom, protože prostě potřebuji se vyléčit, aby mě to moc neomezilo v tom vlogování. Mám tenhle ten super hrnek, ten jsem dostal od své sestřenice, je tam Tomáš, romantika vizionář. Ten vizionář docela jo, ale nevím teda, jestli romantik, to jsme se museli zeptat Káti, jestli fakt jsem romantik nebo nejsem romantik. Možná, že by se nám vysmála. Mám tady tyhle ty dvě sušenky, jelikož to je jediný, co mi ségra nechala. Já jsem říkal, takový obrovský balení a ona mi nechala dvě sušenky, ok, prostě moje ségra. Takže tady koukám teď ráno ještě na nějaký videa a u toho mám puštěný průměr nějakově. Já jsem hrozný, máma mi za to furt nadává, že mám puštěný dvě obrazovky, ale mně připadá, že to bez toho prostě už nedokážu. Jinak by vás asi zajímalo, co tady mám za výzdobu v pokoji. Upřímně se přiznám, že tady nemám moc věcí, mám tady jenom takový decentní titěrnosti, aby to úplně nebylo tak kýčovitý. Takže tady mám v pětináčích tady tu hvězdu. To samozřejmě vybírala moje máma, pak tady mám tady tu vločku a nakonec tady mám tenhle ten stromeček a tuhle tu girlandu na okně. Já si myslím, že to je úplně v pohodě a není to fakt úplně nějaká klíčovitá věc. Pak ještě tady mám tuhle tu svíčku se stromkem, tady tu rybu, kterou jsem kupoval už ani nevím kdy, ale mám ji doma už docela dlouho, takže to je co spíš takový z nostalgie. A pak tady mám tuhle tu svíčku, ta je ségry, a pak tady mám ještě ten píčovitý stromek, který už máme taky od malička, ten je tady taky spíš taky z nostalgie. Já si myslím, že ho všichni dobře znáte, je to takový ten blikající stromek, myslím, že modro-červeně bliká, takže si myslím, že ho každý asi doma máte, nebo spousta z vás ho určitě doma má. A pak tady je teda ségry kalendář, ta chtěla normálně klasický, ta nechtěla žádný ten americký, jako mám já s tím Angry Birds, takže asi tak. Já už pomalu vyrážím do školy, je 1 hodina, musím tam být na 2 hodinu, takže to snad nějak stihnu, vždycky to stihnu. Take me away from home. Show me all the places I've never known. And we'll chase. Jsme ve škole a jdeme na skvělou hodinu, jdeme na korpus. Takže, jo, ale můžete hádat v komentářích, nebo si to můžete dokonce vygooglovat, co to vlastně korpus je. Já si myslím, že my to nevíme pořádně do dneška, ale... Jo, víme to, si děláme srandu. Nebudem to prosazovat, najděte si to. Když jdem ze školy, já ještě musím zase, kdo musím jít dát ten adventák, jak jsem kupoval. Takže jdem, ještě asi odvezem tamhle Ráďu domů. Pátek, píčo. Ty krása, no, takže odvezem Ráďu a pojedeme do nemocnice. Tak, my se nacházíme před nemocnicí. Už za tou ségrou. Nejhorší je, že se teda fouká zase vítr. A já si nepamatuju úplně, kde ona to pracuje, takže já si jí budu muset asi zavolat a zeptat se, co, v jaký budově ona je, tamhle jde jednička, to určitě není ona, to bylo nějaký jiný písmenko. No nic, já jí to zavolat a vidím. Tak už zjistili jsme, že je v budově A, teď se vypovel, a je to, dáme na emergency, já to tam natočím, je to tam trošku vidět, a budova A, přesně tak. Tak tam my právě jdeme. Zatar, čau. Ty jsi dát plně čokoládu, žádný věc. Jsi našel. Jsi měl to, musím. Jsi dávě, ale jsi už náhodou pěkně, co mě jsem dostal. Já nekouřím, ale jako byste věděli. Tak, je to předem. My odcházíme.
když spíš, půjdeme se ještě pohodnou kola. Protože by tam ještě v CZCčku, ne CZCčku, jestli to jmenuje, a v RCčku by mohli mít nějaký hry, tak Black Friday, tak já se tam ještě podívám. Já doufám, že vám toto video líbilo, pokud ano, víte, co máte dělat. My se uvidíme u nového Vlogmasu, já doufám, že tamhle dozadu stříhat video, který mám dát ještě dneska, doufám, že to tam stihnu, když ne, tak tam bude hozit ráno. A my se uvidíme u dalšího Vlogmasu, mějte se hezky, čau čau. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas.